Krásné nedělní dopoledne odsud z městského stadionu ve Vítkovicích. Před námi je 10. kolo šance Národní ligy a myslím si poměrně zajímavý a hlavně oboustranně velmi důležitý zápas. Jak pro domácí rezervu Baníku Ostrava, tak pro FC Zlín, zatím suveréna letošního roku. Zlín do sestavy Ševců se dnes vrací po karetním trestu Tomáš Poznar. Na druhou stranu ze stejného důvodu dnes bude chybět pro 4 žluté karty Jakub Černín. A tak uvidíme, kdo se dnes postaví k Simerskému do stoperské dvojce. Možná to bude Didiba. V brance každopádně Dostal, v poli Bartošák, Simerský, Didiba, Kopečný, Machalík, Nombil, Načky, Biátka, Čvukadinovič, no a na hrotu již zmíněný Tomáš Poznar. Hlavním trenérem FC Zlín je Bronislav Červenka. No a teď už pojďme tedy na sestavu Baníku Ostrava, který má dnes k dispozici hned 6 hráčů z A týmu. Brance Gergela, ten si odbyde premiéru v dresu baníkovské rezervy. V minulé sezóně chytal za Kroměříž. V obraně Krupička, no a dá se říct ligová stoperská dvojce Učená, Liška, který dnes se bude mít na ruce také kapitánskou pásku. V obrané čtveřici tyhle tři ještě doplní zprava také Fukala. Pětičlenná záloha Grigara, Noga by měly plnit defenzivní povinnosti. Vepředu pak Fomba, Komlenovič a Rusnák. No a úplně na hrotu David Jackuliak, hráč, který přišel do Baníku Ostrava během reprezentační přestávky. Šance. Dnes ale zatím Zlínští nedokázali využít. Ale pozor, protože se píská pokutový kop. Zlínští vyrazili napadat rozehrávku Baníku Ostrava. Učená poslal balon Gergelovi, který nezvládl zpracování toho míče a takhle zezadu nakopl tkáče do nohy. To vše napravit. Gergela versus Vukadinovič. 71. minutě zahrává Zlín penaltu a Vukadinovič dokázal utáhnout ten balon k pravé tyči. Gergela sice vystihl směr, ale konečkami prstů už nedokázal ten balon vyškrábnout ven. Zlín v Ostravě vede 1-0. Vlastně to byla asi skvěle kopnutá penalta, protože vidíte, že brankář Baníku šel po tom míči. A platí to i teď a v tuhle chvíli už také platí, že Zlín tenhle zápas zvládl. A po gólu Vukadina Vukadinoviče z penalty poráží rezervu Baníku Ostrava na městském stadionu ve Vítkovicích 1-0. Zlín se tak vrací na čelo průběžné tabulky šance Národní ligy.